Turistický oddíl Trilobit Beroun uvádí multižánrový poslech Trilobití podcasty. Dobrý den, je 15.40 a vítám vás u podcastu Ztracení. Byl zimní den, chmelo se. A skupinka lidí se na rozcestí bohužel ztratila. Proboha, prosím, prosím, najděte tu správnou cestu. Nemeč, Martine, máme přeci chytré telefony. Vyndejte si je a podívejte se na Google mapy, kde jsme. Však Google mapy nefungovaly. Ani na jednom telefonu zjistili děti. Tak se vydali rovně. Ale jeden z kluků řekl. Krucifix, teď chodíme pořád jenom do kruhu. Byl to to. Naštěstí z kruhové cesty vedly dvě odbočující. Martin řekl. Tak pojďme touhletou cestou. Myslel tu první. Šli a najednou viděli v dále temnou postavu. Ta tajemná postava se za nimi rozběhla. Najednou se však objevil obrovský, pohlušující záblesk. Ne! Ne! Probudil se jeden z dětí. Ten, co se probudil, byl Martin. A křičel na ostatní. Marně byli mrtví. Temná osoba tam ale nebyla. Zkusil jít druhou cestou. Po nějaké době uviděl rybník. Vypadal zamrzlý. Šel na břeh rybníka. Tu však uviděl tu temnou osobu. Proč jsi zabil moje kamarády? Protože jste na mém území. A to jako proč? Protože je to napsané na skále. Martin se rozeběhl. Za temnou osobou. Ale omylem šlápl v pedle. Spadl do rybníka. A led se začal potápět. Najednou se kompletně propadl do vody. Ale snažil se vylézt. Ale ta zlá hnusná, temná osoba v černém ho shodila do rybníka. Krutým smíchem, prozíravým smíchem se zasmála a odešla. Slyšeli jste podcast Ztracení. Režie a scénář Vojta, Kuba a Štěpán.